OK guys, tohle je push na 9000 pohárků v Nulls Bravu a zároveň to bude i push na Lily rank 25. Takže můžeme jít na to. Když vyhrajeme první hru, tak automaticky máme i 8000. Tady je cápek. Je ten bod. Tak já se sem vezu takhle. Já se vezu schválně tady k němu. Ne! Tak já vezu takhle sem. Kámo. Může se někdo někdy zastavit. Kámo, kam zase odešli. No tak teďka to prohraju, protože mám plejtvaný všechny gadgety. No. OK, cápek. Ne. To je smůla, to by jsem nechtěl tam být. Jo, ne, už není. Aha. Tak Lily možná nebudu mít 20 dobré. Takže ještě mám šanci dát teďka nějaký druhý místo. První místo teďka musím dát, aby se měl všechno jenom počkat. Tak asi jen kam hnedka jdu. To je jasný, kam jdu. Kámo, tak jsem poweru jako hnedka teďka ze začátku. Prosím, buď tady, ty jednou normální. Ty kráso, nevím. Kámo, jako 10 powerů je hodně, ale i tak nemůžu být jakože takovej, že to na všechny budu útočit. Doufám, že tohle vyhraju. Hodně doufám. Nice. No nemám na výběr než kempit na střelu. Prosím. Protože nevím, jestli ten kid mě porazí. Neporazí, já ti říkám, že ne. Že nemá šanci mě porazit. Yes! Yes! Kámo. Nice! Kámo, 27. 8K trofy. Kámo, yes! No. Tak tady bych se s vámi chtěl rozloučit. Tak zatím, čau.